Vítám vás po 57 u dalšího videa. A tentokrát je to zase Score Switch. Jak jsem slíbil, když to bude mít víc jak 3 lajky, tak natočím další díl. A jinak promiňte, že natáčím po takové dlouhé době, ještě jsem natáčel to GTAčko. A mě to dosud zdrželo. A jestli se divíte, že natáčím až tak pozdě, škola mě zdržela. Protože školu dělám docela pozdě. Někdy v 6, někdy ve 4. Tak jo, máme tady něco nového, nějaký new game mod. A jmenuje se to Border. Jo, Border, jo. Spíš by tam měli dát bordel. To by bylo lepší. Tak, křížkrem to. A jdeme na to Games Mods a Vánoce nám už skončily dávno, takže už je moc nebudeme hrát, jako budeme, ale ne až tak moc. A dneska si asi zahrajem si, dneska si zahrajeme, dneska ten bordel, já tomu tak budu říkat bordel, ale nechápu, jak se to hraje vůbec. Tak počkat. Tu mám. Co? Já to nechápu. A jo, už jsem to pochopil. Už jsem to pochopil. Už to chápu. Už to pochopil jsem. Já to mám měnit. Já to mám měnit, ty barvy. Pojď, vem tu hvězdu. Sakra. Ježišimaria. Mně přijde trošku nuda. Mohl by to vzít aspoň ještě o jednu hvězdu navíc? Asi ne. Ono to prostě vezme jenom pár hvězd. Ale snad se to bude zrychlovat, jako to je fakt nuda ze začátku. Ono to už je trošku lepší, ale fakt je to pořád pomalý. A už je to lepší, už je to rychlejší. Konečně, teď už jenom chytí tu poslední hvězdu zatracenou. Já chci tu hvězdičku. I hned. A dneska budu natáčet jinak jenom chvilku, asi, já nevím. Asi tak jenom 20 minutek, nebo ani to ne. Dneska jenom takovou chvilinku. No a jinak, jak ještě jenom opakuju, jak jsem slíbil, budu natáčet. Mě to víc jak 3 lajky. Jestli jsem se dobře koukl, tak to mělo asi tak nějak 6. Jo, 6 nebo 5, já nevím, 5 nebo 6. Nějak tak a proto jsem se rozhodl. Tak jo, a jinak zítra budu natáčet z Minecraftu. A to je vše, co jsem chtěla si říct. Asi. Tak jo, jdem na to. Modrá, fialová, to je pomalý, hej, já se to až dodělám tohoto kolo, tak budu dělat něco jiného. Tohle je strašně pomalý, to je taková nuda úplná. Ježiši, to je pro seniory hra. Tohle, jako tohoto. Ten bordel, to je pro ty seniory úplně. Aha. No, nevadí. Stejně jsem to chtěl už ukončit, to je nuda úplná. Hrané, ale tohleto. Jo, tenhle ten díl, jo. Tak jo, dáme si race. Ne, nějak něco takového, jo, race. Jdem na to. 3, 2, 1, jo, tak to bylo lehký. Juhu! První kolo jsem dal. Reklamy, promiňte. Jdeme dál. Co to? Vidím tam jiného smajlíka. Co to je? Akože jsem druhý, on mě předehnal. To je ale zloun.
Yes, musím být první, jo, jsem první, tu. Yes. Jsme to všichni viděli. Tak jo. Někdo se mě ptal někdo mi napsal koment na GTAčko, jestli to hraju na PlayStationu 3. Zodpovím ti, už jsem ti to zodpověděl do komentu, ale zodpovím ti ještě jednou. Hraju na Xboxu 360. Ježiši Maria. Ajajajaj. Třetí kolo, to už je trošku těžší. Aspoň pro mě je to těžší. Zde musím zpravovat úplně mikrofon. Dobrý, teď už mám dobře naladěný. Dem. To já musím být první prostě. Já se jinak tady rozsypu, když nebudu první. Čichám cíl. Čichám. Čichám, že po tomhle bude cíl. Po tomhle, po téhle krychle, která se točí, nebo spíš kostce. Co nebude, tak jako kdy už bude cíl. Po tomhle, vsadím se. O 1000 korun. Yes! Vyhrál jsem 1000 korun. Bože! To mě ty naštval úplně. Ach jo. Do křečka. Ježiš, do křečka. Já nevím, proč, ale mě se to teď chytlo docela. Říkat do křečka. Co ta žlutá? Proč mi tam... Ježiši, promiňte, že jsem ťukl do kamery. Bože, ta žlutá mi tam zase skoro projela. Oh, za 10! Hej, kdybych prohrál u té hvězdičky za 10, tak bych jako... Tak by to bylo fakt do křečka. Pak bych řekl do křečka. Ten mi to půjde, když jsem získala slavnou hvězdu youtuberů. Ach jo, jako vážně, se potřeba se soustředit, fakt. Já na to fakt nemám, já na to nemám. Mě už to fakt štve. Zkusme něco nového, ten Tower. Co to je? Ty jo. To jsou hvězdičky zdarma. To je hustý ten tower. To budu hrát hodně. To je husté. Tak jdeme, to jsou hvězdičky zadarmo úplně. To je docela lehký. Jaké co mi to lehký. Jenom umět skákat dobře přes tyhle ty věcičky. Je to lehký. Ten tower to je úplně dobré. Tower. To je moje specialita. Jedna, druhá, třetí. A kde mám čtvrtou? Tady je. To je lehký. Je. A máme tady aj pátou. Bum a zabijeme se. Protože já jsem to nečekal, ne, když jsem čekal. Jenom chci znovu hvězdičky. Jeden, dva, tři. Čtyři a teď tu pátou. No a teď už se nebudeme zabíjet. Jumping! Juhu! To je lehký. To máme tři. Čtyři. Pět. Tohle nechápu, proč to tam dávali, tím je to lehčí. No, získali jsme 5 hezíček. Do desítky. Musíme to dát do desítky. Rekama, jdi pryč. Musíme to dát do desítky. Lidi, musíme to dát do desítky, věřte mi. Musíme to dát do desítky. Jo, musíme, prostě musíme, jako.
Teď jsme u pětky, jestli se nepletu. Jo, u pětky. Aspoň si myslím. Jo, u pětky jsme. Aspoň. Tak jo. Jo, jsme u pětky. Ne, počkat. Jo, teď děláme pětku a jdeme pak na šestku. Co? Čo? To já nevěděl. Za to může... nemám co říct. Řekněte mi, co mám říct. Za to může špičák. Ne, křižák. Za to může křižák. Pohovaný. Moc nechci mluvit, nechci si to zkazit. Mě to odrazí. Skáčem. A je to tam, je to svět rekorda. A jdeme na šestku. Jump. A jinak zase připomínám, jak to bude, jestli to bude mít víc jak 3 lajky, natočím další díl, ale ne hned potom, trošku později. Jinak děkuji za všechny lajky na GTAčku i na Color Switch. Hlavně na GTAčku, protože tam mám 8 lajků na jednom dílu a na prvním 7. V tom pokračování mám 8, což je můj nový rekord v lajku. Možná někdo dostává víc, ale mě to nevadí. Mně to stačí těch 8 lajků. Hlavně, že tam nějaké ty lajky jsou. Tohle vždycky úplně v pohodě projede ta koulička. Kuliška, úplně to projede. Jednoduše. Co tu už máme? 6 hvězdiček. Tyjo, jedna, druhá, 8 hvězdiček, tyjo. Opla, vyskočíme, opla. Ho, kdyby jsme přeskočili nahoru. Hopla, tuntudurru. Teď jdeme na osmi. Na osmičku, pak na devítku a na desítku. A na jedenáctku a tam skončíme. Ne tam skončíme, ale tam skončíme. Já se trošku přeřekl. Tohle zase projedeme. Pěkně. No dobře, jsme to projeli. Jumping. Teď mě to odrazí. Skoučíme. Tyjo, tolik hezdíček. Ho. Wow, ještě tam jsou nějaké. Opla, opla. Tyjo, 11. Ano, 11 hvězdiček. Tak to je dobré, 11. Tak jo, 11. To jdeme na devítku. A my už asi natáčíme nějakých 10 minut. Asi. Mě to tady neukazuje čas, to je jediná. Ta aplikace je dobrá jako na natáčení, ale zase blba v tom, že neukazuje čas. Si to musím kontrolovat sám, ale problém je, že já to nemůžu kontrolovat, když hraju hru. Takže tím pádem nevím. Takže já si typuju kolem 10 asi minut hrajem. Asi. Op. Blbě jsem to načasoval. No, nevadí, aspoň jsem získal plus 6 hvězdiček. Tak jo. Jdem na to, teď to musíme dát, prostě. Uf, jsem myslel, že už jsem to špatně nadčasoval. Tak to bylo ofou, super. Yeah. Hop, hop. Teď to musím dát, teď to nesmím. To nesmím prohrát. Jo, teď jsem to dal. Jumping, jumping. A jo, máme to tam. Jumping, jumping. Moc brzy jsem skočil. Hej, já mám úplně... Aha, tak nic. Já myslím, že budeme mít přesně 70, 700 hvězdiček. To mi
teď mi to připomíná, že bych si mohl koupit novej zase skin. No, až dohrajeme tu devítku a desítku. Tak jo, ale teď to už musíme dát. Věřte mi, že to dám. Asi ne. Tak jsem to nedal. Protože když mám růžovou kuličku, neexistuje nic horšího než růžová barva. Ne, ach jo. To už mě štve. Jsem u devítky a nemůžu to dát. Hej, ale teď to vážně. Teď vážně to dám. Teď už vážně to dám. Teď mi věřte, teď tomu vážně dám. Se budu soustředit, nebudu mluvit. Teď to musím dát prostě. Jo, tohle jsem překonal. Yes, tohle taky. To musím dát. Skoro u konce, lidi. Musím to dát. A jestli jako ne, tak jako... Yes, dal jsem to. Ano. Yes. Deváté kolo dáno. Tak jdeme na tu desítku, ty to bude těžké, fakt. Druhý wave. Třetí wave. Čtvrtý wave. Pátý wave. Šestý wave. Už jsme skoro u konce. Sedmý wave. Osmý wave. Jedenáctý a tohle. A! Reklama, jdi pryč. Promiňte za tu reklamu, promiňte fakt. Ne, to skipnu a ukončím. Promiňte za tu reklamu. Tak jo, dáme pokračovat a tady domeček, aby se nám to uložilo u té jedenáctky. Yes, tak to bychom měli. A zkusíme teď tam, kde je prostě 0%. Takže tohleto třeba. Tohleto hnědý. Aha, chápu, chápu. Ne, nechápu. Zatím. Jo, už to chápu, tyjo, to je trošku těžký. Aspoň pro mě. Tak to ne, to ne, to nedělám, to je pro mě těžký už. To je na vyšší úrovni. Tak tohleto warp. To je skoro to samý. A ne, není. No to už je trošku lehčí. Já mohl všechny pozbírat, protože pořád tak. Oh, 14 hvězdiček. Tak tahle ta mapa se mi fakt líbí. Co to udělá? Počkat, jo. Jako chci vidět. Aha, to je portál. OK. Yes. Oh, za 10. Oh. Ještě tu jednu. Oh. Počkat, ale ta průhledná mi nedá 10. Já si to pak musím pustit ten záznam ještě toho. Já nevím, kolik mi dá, ale vím, že ne 10. Počkat, nebyl to nějaký... Ne, nebyl. A nebo byl. Já si myslel, že to je nějaký chyták. Nope. Nechceme žádné hry, jako Shake Some Fidget.
Jestli jste teď něco slyšeli, tak to je můj počítač. Jsem si ho nechal jenom zapnutý. Jsem zapomněl, že chci natáčet. Ale už jsem ho vypnout nemohl. Protože byl tak zoufalý, že říkal Patriku, nech mě zapnutý. Jsem tvůj nejlepší kamarád, hned po Retrikovi. To se pleteš, jsi hned třetí nejlepší kamarád. Ne, počítač těžko bude můj kamarád, že? Počkat! Tohle trošku je na mě. Já si to tady přepnu a já bych řekl, že bychom už tu pomaličku mohli ukončovat. Pomaličku, jako ne ještě, ale pomaličku, že si ještě dáme pár map a pak bychom to mohli ukončit. Jo, tohle chci hrát. Tohle chci, tohle chci, tohle je super hra. Aha, už to chápu. Boink. Jo, chápu, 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 potřebuji tuhle tu růžovou. Ne, já jsem potřeboval, aby se to změnilo na růžovou. Jako, ono se to prostě nezmění, že jo? Jo, yes, konečně. Protože ta to dá na jednu ranu. Pořád tu růžovou, pořád tu růžovou. Bože. A i tak se to ničí, ale pomalejc za to. Bože. Teď růžová. Je nejlepší. O, co to je? Co to je? Co to tady vidím? To chci. O, já nevím, jestli stihnu všechno. Běž tam. Ty buď růžová, ty buď žlutá. Tohle to všechno stíhat. Ne, moje hvězdička. To je těžký úplně. Aspoň pro mě. Hvězdička. Yes. Jo. Běž tam. Běž na to poslední žluté políčko. Yes. Já chci tu hvězdu. Chci tu hvězdu. Tak nic. Jo, teď to musíme. Potřebujeme fialovou. Děkuji. O, co to je? Čo? Oh, rozšířená plocha. O, ještě víc. Jo, já se mám zrovna. Mám rozšířenou plochu. Ne. A teď žlutá. Pojď, chytnem. Fialovou tam chytnem. Boink. Jo. Další plus. Boink. Ohoho. Veselá Vánoce. Já tady mám přes celou plochu skoro to. Aha, to už víc nejde. Wow, tolik toho tady máme. Je to mám skoro rozšířené přes celou plochu, ale to už víc nejde, ale je to stejně skoro přes celou plochu. Další míčky na pomoc. Ne, ty nikam nepůjdeš. Yes! Tohle mě fakt ale baví, tohle mě fakt baví. Tak jo, dáme si ještě pár map a pak to ukončíme. Yes, přímo tam jsem to chtěl. Yes, ano. Pojď, hezdičko. Pojď další, pojď, pojď, pojď. Dobrý. Teď. Ještě. Potřebuji tu. Zrovna tam. Fialovou nebo růžovou? Fialovou jsem potřeboval. Jo, teď fialová, fialová. Oh, díky. Díky. Tolik. Vládnu všem kuličkám na celém světě. Já už je neuhlídám asi.
Tudu. Ano. Co to je zase za pitomou reklamu? Ježiši Maria. Ach jo, pitomé reklamy. Tak, dáme si poslední tohleto kolo. Poslední kolo. Bum. Jo. Tak dáme bum. Tak nic. Tady dáme bum. A bum. A bum. A bum. A bum. A bum. A teď chci žlutou. A bum. Mám, je to smysl. Hista, hista, bum, bum, a bum, ale běž tam kuličko, má, moje kulička, pojď, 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 jo, dáme to, dáme, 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 bo, yes, o, ne, to se mi nelíbí, uf. Uf, uf, on se to posune, že jo? Ne, a to není zaseknuté v tomhle pásmu. Ne, pohybuje se to. On strašně pomalu, bože! Co s tím mám dělat? Proč zrovna mně se to musí stát? To musím znovu, pauza. Pauza. A jo, to není pauza, tady. Znovu! To musím dělat znovu. Štěstí, že tam je ty fialová, takže tam mě štovala. Chci modrou! Říkal jsem, že chci modrou! Děkuji! Děkuji! A teď chci fialovou. Ta modrá taky nevadí. Bum bum. Ha! A teď fialovou. Děkuji! Děkuji, že jste to zničili. Yes, další. Kam? Bum, a teď dáme, prosím, modrou, prosím. Jo, děkuji za tu modrou zničenou. Tam už to křápe, tam to křápe. Křápe to tam. Yes. Tak, fialová. Nič. Znovu fialová. Jo, něco tam bylo. Tak, hvězdičku, děkuji. Teď prosím jenom tu poslední. Yes, tak. To je poslední, co jsem vám slíbil. Tak, dáme hlavní menu. Menu. Jak vidím, ještě je to pořád vánoční speciál, protože, jak vidíte, pořád jsou tady ozdoby, takže je to ještě pořád vánoční speciál. Ale dneska je 10. Od 11. už to, i když tam budou ty vánoční ozdoby, už to nebudu brát jako vánoční speciál. Protože já jsem si řekl, že do 10. všechno bude vánoční speciál, ale od 11. už nic nebude vánoční speciál. Takže, jestli se vám tohleto video líbilo, tak dejte lajky, popřípadě odběr. Takže čuste lidi a uvidíme se u dalšího nějakého videa. Takže čau.